někdy se ti daří dobře agovat, někdy si dělají. Mám teďka za Sauroky, jo? Lol. Vorgen a Blood Elf, jo? Nice. Drenai. Já si chci Drenai, jo. No to jsem si nepomohl moc. Já zkusím Illusionisty, jsou dobrý. Já snad ještě neměl, nemravím ani. Dostat prosím tu nějaký asi. Jo, proti organikům, které jsou jenom organici, tak je to dobrý. Iluze. Ale to jsou slabší iluze než u Vojtelfu teda. O něco. Teda... Vole, když máš ten ultimátní abode, tak je to slabší, když nemáš, tak je to silnější. A tak je to zadarmo, že jo, iluze. S těma iluzinistama se budu bušovat, jo. A toho Vorgana se bojím, ten je OP docela. Takže to je samý organik, takže může být full organický. Full antiorganický. A na vám dojme se nemůžu. Oh, tak to dá. Já Vorgana se pušu normálně. Iluzi jsou dobrý. Ty iluzi jsou docela upí. Jsem to jednou nastakoval tak šíleně, ale to přece. Jo no, to. Taky nevím, jak se mi... Vorgana mám Goldmine. Budeš na mě, že ano? Ne, Vorgana mám Goldmine, tam jedu. Jo, jsem první, sám griduje. Relatek. Jo, vlastně no. Já už na to bych měl. Dobře, bude už jít dokonce dřív než ty. Máš Axeman, jo. Takže dobře pušovat teďka. No, tak se mane. Máš jako evasion, ne velkou, že furt myslel. Ne, nemám. Jen furt myslel ty jednotky. Ty máš nějaké ty, jo? Vylepšené ty jednotky celé, všechny. To jsem tu nechal na random. Jasně. Ten Vorgan na mid a přímo. Na mid šel Vorgan, a Blood Elf lol, proč? Blood Elf má Blood Knighty. To poměl upgradenout teďka. Blood Knighty, má bonus. Tam máte jedničkový. To hobby si zdravím. To je jedničkový. Ne, Vorgan se drží, ne, Vorgan upgrade 0. Máš koronu nebo co? Ne, asi ne, ale... Něco mi zaskočilo, asi nemenujem. Kdo ví? Taká cholera asi.
Jo, Morgan vyhrává. Tam je novinka. Už třeba dlouho neviděl takového rouga v té hře. Po Andery jsem neviděl. Andery jo, ale rouga spíš ne. No, rouga jsem pak viděl víc. Já nechci tyhle ty lasy. Ty orky, nebo tu Darkhold, ty se nám ani nechci. To gnoma, tyhle, ten skoro v každý hře mám přímo pocit. Gnome Ford, každý hře gnome nějaký skorvaný. Darkhorde, taky tyhle, to taky tam vzácný. Ten nic sice hrál, ale to bylo podí ajíčku, jsem se sám piknul. Jasně no. Tak v životě jsem Mr. Worgen už na mě taky ne. Tam postav spell. Asi jo. Pro jistotu. Mohl ještě počítat, až přijde těhle jednotky teda. Co se pojede další, je? Nevím, třeba halhalty nebo něco takovýho. Jo, třeba ty zombíky. Jo, nebo no. Bez bugování, Niko. Jo. I tak to bylo těžký. To ne to hodně. No jako já bych to chtěl vyhrát někdy jako dohrát, nebo nevím, jak dohrát, nevím, jak se to jde dohrát vůbec, asi jde, ne? To už ti dohrát. Potom podem tam určitě musí spolupracovat. Jo, no, možná. Ale tam jde, musíš, já nevím, a když tam nebude nějaká báze, tak já prostě udělám to, že si jako prostě do nějakého random lesa, úplně tam vytvořím vlastní bázi asi. Já nevím, jako. Jak jinak to udělat. A mi se rotnul letecky, to je největší rakovina tam na tom. To je to rakovina. To je nejhorší prostě, kdyby tam nebyl letecky, tak je to easy. Nebo ne ani, že to easy, asi, že to není tak otravné, to je to fakt jako. A to zní otravné. Kulervoucí. Tam armory. A už pošlo to asi se na námit konečně. No ty odpušnu všechny. Má někdo asi na té stíře? Myslím, že ani ne. Vlastně ty renové mají dražší hrdiny. Mají vokojs. Ano. Takhle se nebugne, tyjo. Se buguje ten nákama, to je taky docela nepříjemné. Jaký je teď když build? No, já mám bonus na prísty, kteří mají iluze a mají mischance, mají kres proti organikům, což je hodně dobrá jednotka, to je jedna z těch nejsilnějších tady. To teda ne, replace. Jdu si jako ruku dvo... Asi jo. Kdo, proč orka ještě to prodala? A nevím. Nějaká tubera asi nebo něco. Od elf jsme na... Do damage. Ze horky na tom jdu také nepříjem. Ne. Ty jako ten Akama je hodně dobrý, ty asi mě tady s těma iluzema, že
Vždycky vytvoří iluze a pak to ty tankují ty iluze a ten Nakama si tam zabijí v klidu. To je hodně dobrý. Tamhle. Já Iron skina udělám tady. Ne, kam ten Nakama kurva zašel? Proč šel dopředu? To jsem ale poblil do prdela teďka. What the fuck? Hej, a dost. Ten Akama prošel, zatímco Worgen prošel na tebe. What? How? Co to bylo za sračku? Nechápu, proč mohl, jak mohl projít ten Akama. Ty Akami se nechám líbit. A na, proč na tebe ten Worgen, protože ten Worgen prošel... Ten Akama prostě prošel přes mír nějakým způsobem a potom ten Worgen prošel na tebe. Ty tam měl stát, já to nechápu. Ty tam tady heal. Jo, ten Akama je takový tupec. Nějaký heal tady další. To musím na next filter, jenom na 600, to je triple. No a zase damage dal. A teďka sám fightí Blatelfa u jeho baraxy tam sám je. Ach jo. Naši kůlka. No jo, no, ale líbí se mi, že všechny pošlu teda. Jaký ten AOE splash? By to ještě chtělo? Nějakého důvodu pošlu Worgena teda, za druhé ne, zajímavé. Vlastně i tebe pošlu. Já pošlu všechny, já nemusím dělat nic. Je odsaz ten Nakama. A teď tam pošali Greymana a všechno. Ten Nakama tam mohl být a všechny tam zabít a ne, to musel projít. Jo, fakt. Tam pošlo asi další hodinu. To nemůžeme takto nechat. Great Propheta tam pošlu. Na to vyřeší. Daj si vodku. No, to asi nevím. Vypálilo by mě to. Můžeš mi říct, Saone, kam si kurva šel, z toho midu? Hej, má takovou smůlu. Teď mě zabije Worgen za 100 hrdinu, protože se odešel prostě z toho midu na random pro někam. Já mám čel kofovi, ten můj kem. Ale proč tam čel, když si má vrátit na mid? Já ho tam taky nechci. Jako, jako ten můj kem možná toho elfa ještě zabije, protože kem se prostě lesu a chce. A ty jako chceš půjdu toho elfa, jo, tam prostě budeš. No tak nic. Jo, protože to kem. Tak jsem posadil hrdiny na mid, jsem vyvěstil 2000 goldů, tak nic no. Prostě já mám hroznou smůlu teďka na ty hrdiny, já fakt ne, prostě já furt mám smůlu na hrdiny, pokud tam někdo jiný pošle hrdinu, tak prostě ten můj si úplný cripple. Díky, já odešel, zatímco mi se tam aby fightil, já jsem se byl fightit a odešel prostě dolů, já jsem tam prostě hrdinu chcípl, no, protože... Tomu, tomu Kevnovi někdo pomoct. Sauronovi odešel hrdina, že jo. Právě si vypadl, to vypadl bakterie, ale nevím, jestli má bakterie.
Víš, jenom nějaké blbosti tam. Nějaké blbosti tam mám, tyjo. Jo, na trojku na měla ten. Proto se jdu na ten mid, tyjo. Nebo ten můj keho tam šel taky prostě jen. No, Worgen nějak vyhrává, no, protože... Já se vrátí. Co Keltas už tam má, je, what the fuck? Já tam ten Keltas jsem právě plavý. A jak si mohl dostat ten Keltas midu? Damit, ty, jakože úplně doprostřed. Zajímavé. Řekl, on si hodil obživení, takže byl chvůl. Je takhle. Vůbec nevadí, teďka jsem hezky dostal doprostřed. Když už je ten Worgen o mě, tak možná, tak doufám, že podá smrkem mě úplně. Ty víš, cítnou, co to je? Pojďte z Braxe, rychle. Nestihnou, kurva. Doufám, že podá smrkem mě ten Worgen. Měl poslat trošku dřív, nevadí. No jaký upgrade je sakra? Ten Worgen. To by má sens, jo. A bude, na tom midu, prosím. Ten Shimiro do barak se z nějakého důvodu. Na tom midu děje, prosím. To prdele už, kurva. Je už na tom midu vůbec dominuje? To nevím, asi ten Worgen bude. Já to spávě umřel. Marce, dobrý upgrade ten Worgen. Ten tower jedí tam vydrží dlouho, no. To jsem tam pobytal Keona poslal, to je strašně nezabitelný hovado. To oživení možná ještě nabije znova. To bych řekl, že možná už ho má nabitý. Aha. Posílal ten mít perou všichni, a ten Blatels tam poslal, to by byl zase na chvíli taky. Tak musím šetřit na trojku, na Worgena. Hrdinu sem. Chce to asi nějaké ty trošku upgrade už do toho Fortified, protože mi ten Worgen má letecky má zničenovanou budovu. Takže retry do toho, do té barak si utočil jenom letecké a asi ubrali mu 15 HP v té barak. Mám říkat já, to moje, stříhl do toho jenom ty tvoje jednotky střelecký. Říká nám letecký, ale. Střelecký, že jenom do toho střílel, ty mojí. Taky jako do budovy. No, že jsem tam měl jednotky, že jo, ale proč ty letecky střílí do barak, když tam nemáš žádné rangery ani nic. A ubrali prostě 1500 nebo kolik. Je z nějakého důvodu. Ty zvolili. Paraxu. Insufficient
Akama, aha. To jo, Akama, no. Jo, vypne hrdinu. Možná jako, já to horka na to jako pušu, protože mám jenom dvojku, aha, ty tam z midu se nagrovaly jednotky na mě, kurva. To nevypadá dobře. Dobře, iluze z letecký, no, nepomohlo to moc. Vypadajte. A vypadá to, že ten Morgan tam fakt přehlával. Ještě obživení, dělej. Obživ se ještě. Jo, obživ se. A dobrý hrdina. Tak jo, má zase plný hátka. Morgan má strašně upgrade, ale. Na štěřku nám jel organík. Interesting. Research finished. Tak to bylo asi šetřit, no. Budu trošku šetřit. Obošlo mu tam asasínka. A to on mi jde furt peredes, nemůžete zavít, no. Já mu do toho neútočím a on toho Kevna nemůže, že on je tam zavolený. Ten se silnější prostě, ale ten Kevin je nezabitelný. Já no. Když si nabije ten lesůlek i po třetí, tak to bude jako. Král děl nás, jo. Jo? Ten guy man je králem toho. Jo, jo. A vůbec pevný jako Vrogen, který se ovládal. Jo tak. Oni byli divocí, jo. No, že pevní Vrogeni byli elfové. Elfové? Aha. Ano, elfové. Pevní Vrogeni byli elfové. Jo, ne. Přesně většinou druidi. Jo tak. Kdy tam vás mám brát goldy, jo, prdele. Na štěřku musím dát, na trojku na tebe. A druhý snad měl vyplskat tady. Moje hrdina asi s tím docela dostal po hubě. Kurátka, jo no. To zabil, jo, konec. To zabil. No po jaký době? Jo no. Přestaňte fokusovat ty turety. Vorgen je taková sračka. Jo, Vorgen je sračka. Mě skoro ještě zabijem. To je ty. A to, že teda jsem tam poslal asasina, tak já s tím tolik neporadil, jak jsem rufo. Jo, je ten Gen Gray Man, to
bude na mě ten zmi. To jako moc tě zabil. Pozor, kam ten mamut? Neboj. Máš to štěstí. Dobře. Ty peníze. Ale jako ty jo. Takže asi hádej, kam to šlo. Na mě to? Jo. To nedá. To nemá šanci. Nebo se další hrdinu na toho originálně pušuje prostě. To byl mi hrdinu s jednotkama jenom. No, vešku taky. Jo, na 14 to není vůbec špatný. Žádný upgrade je. Prdele, proč je tam tady vlastně koní z Horgenu, kurva? Stakuje. Jo no. Ne. Ale ne, stopni to, to healování je hnus. Ty vorgeny to nejde odpušovat. Já si říkal, že mají dobrý bonus, tak si tě už osvačujou. No je to dobrý bonus. Na dreny je. Ale Vorkin je OP, to je takový dobrý bonus na drené, no. Ale Vorkin je prostě OP a navíc má větší upgrade, já nemám prachy na to dělat upgrade, když potom si upgrade do praxe. A Vorkin je prostě silnější než drené, hlavně nevím jestli late to vůbec přeskavil. Vorkin je prostě OP, svině. Proti organickým hlavně, kdyby jako mechanickým asi není tak dobrý, ale proti organickým strašně OP. Já nemůžu prostě pušnout ani s hrdinama, to nejde. Mám dělat menší spell damage. Aha. Nechte to! Já bych řekl, ty nejseš moc lepší, ti řekl. No ale to horké je horší teda. Ani já ho nejsem schopný pušnout. To je tady impossible. Ači spell damage musím dát asi. Mě už zabil prostě dva hrdiny jenom s jednotkama. Je to sračku. Progen je, no, je sračka. Je no. Middle barák, to? Jo, zničil to. On už jako Progen zničil ho celý, jo? Jo. Aha, tak je zajímavé. Tam už má nějakou šanci. Jak třetí hrdina ho třeba zabije, no velen. Třetí hrdina. Že ten task něco udělal. Prostě on tam stakuje ty mantikory a nejsem schopný se k ním dostat. Jo, on tam, to jsem mi taky měl jenom nastakovaný strašný mocný čtyřkový. A já jen si měl spěšně měst prostě. On když tam je třeba pět těch jednotek, tak je to nepříjemné. Můžeš vyklepit, ale máš ještě na bonusové, že jo, má ty kody navíc. Jo, má ty dvojkový, že to letecký si ani neškatá. Ano. Takhle zničí se ty mantikory už, aspoň že ten velen to oživuje, no, když už mi. Ten Borgen má takový score. Tak mi zabijí a toho skoro celého už ho skopal, toho modu jího.
Když máš 4-3 oproti 4-4, teď mám 4-4. Teď mám 4-4 už na ty barakce dávno, what the fuck. On mě pušuje se stejným tírem, chápeš to? Já nemůžu nic dělat. Už nejde jak upgradeovat tady nic. A navíc hrdina, to má prostě, hrdina má být ten tier navíc. Hrdina vždycky jako je ten týpek, co jako rozlišuje, že i s ničím týrem pošleš vyšší týr, ale ne Vorgena, prostě Vorgen za Gurejda má už prostě ani ten hrdina neudělá ten difference. Tak otázka, kde na to? Tak doufám, že ho rozhodnáš. Ale spíš mu budou chodit po sile, že vypadá, že máme to tak načasovaný, že budeme to vcházet. A dobré, aspoň ten velen má ty plošňáky a tohle, tak ho jsem rozmrdal. Ten Godwin šel do prdele. Ten bůh, jo. Ale chodíme po sebe z toho midu. Nevím, jestli je dobrý nebo špatný. To pak. Ten Godwin jde na mě. On se na toho hodinu vysál a jde na mě. Takže on nebo s tím taskem už je přímo na tebe, jo? Jo. Aha. Teďka je na midu, když to taky nespojí. To je výhoda, toho taska tam budu moc poslat znovu. To ano. Určitě, že ten tam byl hodně dlouho. Je jediný velen neschopný to pušnout. Toho Vorgena. Dva hrdina na mě, co? On mi dal dva hrdiny. Vlastně přišel z midu, ještě jsem přehrdoval. Já jsem blízko zničil tu midovou. Nemůže ho tam poslat, nebyl tam tak dlouho. Jako jestli chceš potom upálit ultimátku, midová to nepřežije, kdyby dělal, co dělal. Jo. Ale já jsem, že ten hrdina má jenom 300 životů tam byla. Hrdina si mi docela na tebe poslal, se přeagroval na mě, ale mě nelíbí úplně. On poslal všechny hrdiny, jo, má poslané. Musel já mám teďka poslal všechny hrdiny, dva jsou na midu a dva jsou na mě, ne? Je trošku nepříjemné, že jsou takhle dva na mě. To bych chlapil, šlo. Teď se tady nehodíš. No ne no. Godwin jde na mě teďka zrovna. Nevím, jestli si našetřím tyho na tu. A na ruku potřebuji ještě 1500 goldů. Já myslím, že to vládnu úplně. Ne, to tam na mě. Tasku, běž tam dolů. Tak jdu nahoru toho Godrina, tam bude ten task. Vyplám. O? Oh. Tak ne no, je to v prdeli. Ty mě zase zalagoval a potom šel na mě. To bylo zajímavé. No.
To teď zrovna mě tady pušuje Worgen, což je jako docela extrém. Extrém místa, který má. Chtěl mi vešku. Není zase tak problém. To můžete zabít ty vorkeny, to je neskutečný. Krište. Chtěli by můj task? Jako vystřelil. Oh shit. Ne, nebudu mít žádné věžky. Já tam ještě musím dát spoustu upgradeů. Ty vole, ne, já nebudu mít žádné věžky. Do prdele! To nejde, co to je za sračku zase? Ten Worgen prostě nechcípne. Pičovina fakt. Worgen je totálně broken sračka, to nejde zabít. Jsem bez upgradeů, no. Ty Worgen má zase od 13 upgradeů víc, já fakt nevím. To je fakt sračka. Nějaká totální rasa, která je úplně broken. To ten Flarok není ani broken, ten prostě je normalky, ale to je ten Worgen. Je rasa, který, buď nějaký cheater, nebo rasa, která je totálně broken. Nedá se s tím nic dělat. To je jako tady chápu, kde vzal ty brachy, to je prostě má broken rasu, to je jednoduché. Nedá se nic dělat. Tím. Ty tohle ty bot? Počkej, já? Měl dělat velký stack medu. Aha. Dobrý, aspoň se budu aspoň možná toho druhé, když nic. Já jo. To až tak mě nemává? Na tebe, nebo na mě?
A mě tohle. Aha. Stopy, přestaň. To si ze mě dělá srandu. Proč to udělal, to nechápu. Co to udělal? On ti jsem čel jako spodní, jo? Jo, to nechápu. Takže já mám víc barasů, než ty teď to... To měl... na mě chodí jednotkama, já nemám hlavní, nemám nic a on tam je použije? Ty víš, že já už tam finíš. Můžu dát taky jent, ne? Už jsou mrtvý. A ty, tady ty jsi nechápu. Ty jsme tady mě skoro zničil jako. Co? Ano, tam stačí jeden ťuknutí paska. Použil jsem mu, už tam neťukl. Aha, zvyšli do provokace, to nesnáším. Mám provokace na sobě, píše sračky, tyjo.